Koronavirus, epidemie, nouzový stav, krizový stav. Já samozřejmě na tohle téma jsem točil především s panem starostou, ale tentokrát jsem si pozval před kameru paní Petru Popovou, což je tajemnice krizového štábu a bezpečnostní rady. Protože jsem řekl krizový štáb a bezpečnostní rada, musím se hned v úvodu zeptat, jak byste rozdělila tyto dva specifické údaje, krizový štáb a bezpečnostní rada. Dva rozdíly tam přeci se jenom najdou. Jsou to dva orgány pro starostu ORP a je to pracovní orgán a poradní orgán. Poradním orgánem je právě bezpečnostní rada a krizový štáb už je pracovní orgán starosty města. Vy jste tajemnicí vlastně celoročně, i v době, kdy krizový stav nenastává. Samozřejmě je to velice, velice těžké porovnat, ale dá se porovnat vaše práce před 5-6 měsíci a dnes? No, rozhodně ano, protože krizové řízení běží pořád, je tu s námi už několik let, kdy to je nazvaný krizovým řízením a ze zákona máme určité povinnosti. Právě Bezpečnostní rada ORP je orgán poradní pana starosty, kdy se připravujeme na možnost právě krizových stavů, které jsou 4. Teď jsme v 2. stupni nouzový stav, který je vyhlášen vládou. Mm-hmm. Takže Bezpečnostní rada se připravuje celoročně na možnost, že by tato situace mohla vzniknout. A dnes natáčíme 16. dubna. Vybavíte si, kdy jste se poprvé setkala, za vám je tabule, na ní aktuální informace koronavirus, to znamená, kdy ten datum pro vás začal být pracovním termínem? Pracovním termínem pro mě tenhle výraz byl od 9.3., kdy už jaksi reálně jsme začali tušit nebo byly podněty zvenku o tom, že to asi bude veliký problém a nezastaví ho ty hranice, že se bude dotýkat už i České republiky takovým rozsáhlejším způsobem, že ta možnost i vyhlášení toho krizového stavu v podobě nouzového stavu může nastat. Ten krizový stav byl vyhlášen zhruba 12. 13. března, je to tak? Nouzový stav byl vyhlášen 12. března od 14 hodin, vyhlásila ho vláda a od 13. března se na pokyn starosty byl svolán krizový štáb. To znamená, od 13. března pracuje stálá pracovní skupina krizového štábu, které šefujete? Ano, momentálně jsem vedoucí stále pracovní skupiny. Jenom pro informaci, stále pracovní skupina, co to je, krizový štáb, se skládá ze členů Bezpečnostní rady a stále pracovní skupiny, kterou určuje pan starosta. Ten určí skupinu lidí, kteří se schází a řeší problematiku toho nouzového stavu. To znamená, tahle stálá pracovní skupina, myslím, že o tom byl i pan starosta, se schází každodenně. Každý den, i v sobotu, i v neděli. Krizový stav trvá zhruba 5-6 týdnů. Když byste porovnala první týden a ten současný týden, asi je to podstatná změna. Podstatná změna je to určitě, protože začátek nebo rozjezd toho, z té stále pracovní skupiny a plnění těch opatření, které vláda vydala, bylo jich hodně, bylo potřeba, aby i my jsme se sjednotili, našli systém, jakým způsobem distribuovat pomoc, která vlastně byla v těch prvotních začátcích, kdy nám něco zakážou a přikážou, tak jsme se k tomu museli nějak postavit. Musím tady zmínit hlavně, že důležitý je tým. Děkuju týmu, který tady mám kolem sebe, rozhodně bez nich by to vůbec nebylo možné realizovat, ale nastartovali jsme se strašně rychle a s dobrovolníkama, víte všichni, že nebyly roušky, ty roušky byly ze začátku nebyly povinné, ale bylo jasné, že se musíme k tomu nějak postavit, že i k tomuhle dojde, takže ohromné množství dobrovolníků, který nám sem roušky začali přinášet, našel se postupně systém, aby jsme měli zdroj pro ty lidi, aby jsme jim to mohli dát a poskytnout. Bylo neuvěřitelně jako doopravdy velké množství lidí, kteří nám s tím jako pomohli, takže i velké díky samozřejmě jim. A mezi tím jsme se snažili sehnat i roušky jednorázové, ty, které by byly se dali koupit, dali se sehnat respirátory, pokud by to bylo vůbec možné, ale
ty nařízení byly tak rychlí, že vláda si potom samozřejmě usurpovala dodávky tady těch komodit pouze do zdravotnictví, do nemocnic, takže řekla bych stop stav, komukoliv jinému než do zdravotnictví nebylo možný a nemohlo to nikdo nikomu ani prodat. Takže já ze své zkušenosti můžu říct, že byť jsem tušila a předjímala a snažila jsem se předzásobit třeba i dezinfekčními prostředky, běžnou věcí, jako jsou jednorázové rukavice nebo takovéhle pomůcky, které běžně na trhu byly, tak ještě v době, kdy se běžně dali sehnat, jsem udělala předobjednávky, aby jsme měli, ale bohužel bylo to tak nějak zastaveno, ty firmy měly zákaz to prodávat komukoliv jinému, než do toho zdravotnictví, takže nastalo období, kdy doopravdy nebylo možné vůbec nic sehnat. Takže ta pomoc těch dobrovolníků byla ohromná. Ohromná to, že holky švadlenky, kterým mohly, tak šily dnem i nocí někteří naše organizace dobrovolnické, třeba Krebul, zrovna tak nám pomáhal Červený kříž, schánili jsme, pomáhali jsme si navzájem, abychom vůbec byli schopni se připravit na ty stavy, kdy už to bude povinné a nebude to možné bez té roušky vůbec nikam jít. A cílová skupina 65+, tenhle výraz dlouho nezapomenu, takže pomoct těm lidem, protože pro ně, i pro nás ten stav pro celou republiku je naprosto novej. To tady se ještě nikdy nezažilo, spoustu věcí jsme měli poprvé a museli jsme se je naučit. Tak říkám, ta pomoc opravdu byla strašně veliká a solidární. Samozřejmě, že se našly i takové negativní stránky toho stavu, ale řekla bych, že to bylo vyvolané spíš tím strachem, co to je a co to může přinést a kde se vlastně pro těch informací zase takový kvantum nebylo a všichni jako negativně byli zahlcený zprávama z televize. Já jsem televizi neviděla půl roku, takže já opravdu ani nevím, co tam je, protože byť teda ta stálá pracovní skupina tady je do nějakého určitého času, tak když oni odchází, já zůstávám a zpracovávám to administrativně, protože i to je strašně důležité a náročné. Takže v klidu dodělávám různé věci, takže doopravdy televizi nevidím. Díky tomu, že jsme byli schopni se takhle docela dobře zrealizovat a věděli jsme, kam zavolat, kde se zeptat, poprosit, požádat, tak jsme, můžu říct, jako docela rychle byli schopni se zásobit, vydat, zase zazásobit, trošku nám zůstalo, vydat, už nám zůstalo víc a mohli jsme poskytnout tu pomoc daleko širší veřejnosti. Určitě si všichni vybavíte, že měla problém i naše prachatická nemocnice, takže tam jsme taky pomáhali hnedka, jak to bylo možné. Ta solidarita byla strašně veliká, bez toho by to opravdu nešlo. Vy jste zmínila televizní obrazovku, za vámi je obrazovka v přeneseném smyslu počítačová, velká. A já vím, že u ní trávíte mnoho času, určitě více než 12 hodin denně, a to právě souvisí s tím, že se zde promítají informace z celého ORP. Proto je to možná pro vás ještě složitější. O jaké informace se jedná? Vím, že těch informací na té tabuli, která je teď momentálně za vámi, je mnoho. Výdobytek techniky nám dopřál něco takového, jako je interaktivní tabule. Jsem strašně ráda, že ji tady máme, protože právě pro tyhle příležitosti je to úplně ideální sdílený prostředek, kdybych se dělala u počítače nebo u notebooku s malou obrazovkou, musela bych zprostředkovaně ty informace celému štábu nebo kolegům, nebo když tady máme, každý den se schází vedení města, vždycky se radíme o situaci, co nás čeká, co už máme za sebou, na co se máme připravit. Tak tenhle prostředek je pro nás úplně ideální teď, nejenom, že můžete se otevřít spoustu oken, které teď nevidíte, můžete mezi nimi předsvakávat, takže operativně jsme schopni mluvit o jedné věci, které mají třeba 10 podvěcí, takže se tam rychle v tom dokážeme zorientovat a vidí to velký počet lidí, celý teda tým stále pracovní skupiny nebo vedení, který tu, říkám, každý den se mnou s námi je a tu situaci hodnotíme. Takže na tuhle tabuli už jsem si doopravdy za tu dobu hodně zvykla, protože od toho 9. vlastně já už jsem seděla tady, takže
No, už je to teda pěkně dlouhá doba. To ORPčko je vlastně kolik obcí? 43. 43 včetně Prachatic. Včetně Prachatic. Když se zeptám takto, ty nejsložitější informace, nebo ty informace, které jsou pro vás nejsložitější řešit, jsou z Prachatic nebo odinu? Takhle, tím, že ten krizový štáb a bezpečnostní rada je vždy ORP Prachatice, což je obec s rozšířenou působností, tak samozřejmě máme ve svém správním obvodu obce prvního i druhého typu. S nimi spolupracujeme, bez nich to taky nejde, protože oni mají stejně tak, jako starosta je starosta města Prachatic, tak je to zároveň starosta ORP. Takže tím, že po nás ty obce spadají, tak ty starostové, musím říct, v našem správním obvodu jsou úplně úžasní, protože spolupracují se mnou, já spolupracuji s nima nebo s celým štábem. Vědí, že od samého začátku, co se děje, co se vyžaduje, jakým způsobem naplnit ty opatření a jak se postarat taky o ty své lidičky v té své obci. Všichni se k tomu postavili úplně báječně, snažili se ty roušky stejně tak soběstačně jako my zajistit prostřednictvím švadlenek v té obci. Ono je rozdíl, když tady máte 10,5 tisíce lidí, než v obci třeba 47, 200, 150 lidí. Je to taky úplně jiný místní znalost toho starosty, než třeba v takovýmhle jako velkým městě. Takže spolupráce s nima perfektní, nemůžu říct, postarali se a my jsme se snažili pomocí jim být vyžadováním ochranných pomůcek přes krajský úřad. Nebylo to jednoduché ani pro ten krajský úřad sehnat něco, co prostě není, tak ta vzájemná spolupráce určitě perfektní. Musím teda říct i spolupráce samozřejmě s mojí druhou půlkou, což je hasičský záchranný sbor, takže i s hasičema tady z našeho územního odboru výborná spolupráce se záchrankou i s policií České republiky, s naší městskou policií. Vzhledem k tomu, že přes ten rok máme různá cvičení na krizové řízení, kde oni se podílí vždycky podle dané situace, jsou přizváni jako odborníci, i odborníci, třeba když jsme cvičili blackout, tak z ČEZu, z EONu, z různých institucí. Já můžu říct, že za ty roky, od roku 2015, od listopadu, kdy dělám teda krizové řízení, se podařilo navázat jako velmi dobré vztahy tady s těmi složkami všeobecně. A všechny ty cvičení, které jsme připravovali a proběhly a připravuje pro nás krajský úřad, tak nás vždycky někam posunuli. Na těch chybách jsme byli schopni se ledas to naučit. Přiznám se, epidemii jsme doopravdy necvičili. Když jste to teď řekla, jste tajemnicí krizového štábu a bezpečnostní rady téměř 5 let, ale samozřejmě vím, že zkušenosti máte i víceleté. Když se teď zeptám, je to situace 5-6 týdenní, je složitá, doufejme, že za několik týdnů skončí. Co vám tahle zkušenost dala a co vám vzala? Dá se to vyjádřit? No, co mi vzala? Čas. Určitě čas. A dala? Co mi dala? Zkušenost. Dala mi neuvěřitelné zkušenosti z mnoha směrů. Ať jsou to lidské vztahy, ať jsou to porovnání toho, co je důležité, co není důležité. Myslím tím, zdali máte hezké oblečení, drahý nebo ne, třeba jako takové jednoduché přirovnání, že vůbec není důležité, jestli máte adidasky anebo nějaký obyčejní rychlotenisky, že co je doopravdy důležité. Důležité je opravdu to zdraví. Takže když se říká hlavně zdraví, není vůbec žádné klišé. Je to doopravdy reálná věta, která v tom životě má strašně velký význam, alespoň pro mě určitě. Všichni máme rodiny, děti, babičky, dědečky, který byli v té nejohroženější skupině
Pak, když byli nějaký, jsou nemocní nebo ohrožení, byli o to víc. Zaslechla jsem a vyslechla jsem, obraceli se na mě lidičky z mnoha příběhy. Z mnoha, že některý jsem jako i docela obrečela, se přiznám, protože to jsou tak lidský, strašně hluboce lidsky zasažený emočně příběhy. Snažili jsme se všem těm lidem, kteří se na nás obrátili, a věřte mi, že opravdu to byly jako docela zoufalé situace, všem jsme se jim snažili pomoct a myslím si, že jsme mnoha z ním pomohli. Vysvětlovala jsem, volali mi téměř 24 hodin denně, žádný čas nebyl, měli potřebu to prostě říct, zeptat se, takže si myslím, že jako jsme vyšli jim vstříc a že jsme zařídili spoustě lidem, aby se jim to trochu ulevilo. Tím, že jsme rozdávali i ty balíčky, které jako byly potřeba vzít, když jsme měli možnost sehnat to tak, že my jsme to měli, ale jinde už to ještě neměli, tak jsme vytvořili balíčky, určitě to víte, že seniori dostávali cíleně nebo zavolali, udělali jsme linku pomoci, kam se na nás obraceli lidi nejenom z našeho ORP, ale i z ostatních ORPček, byli jsme schopni je přesměrovat na tu pomoc konkrétně, kam potřebujou. Ta linka je v provozu 24 hodin denně, že víc už jsme asi jako udělat nemohli. Strašně říkám, si vážím toho týmu, který kolem sebe mám a jejich práce. Takže ta starost, která o ty nejbližší byla a o tohle nejohroženější skupinu, jsme určitě zajistili. Já vám samozřejmě poděkuji za odborné informace, upřímné informace a na závěr popřeji, aby tahle situace netrvala dlouho a aby se vám samozřejmě dařilo v práci i po skončení krizového stavu. Děkuji. Já taky děkuju za možnost trochu, opravdu trochu, protože krizové řízení je na daleko, daleko další a rozsáhlejší vyprávění. Znova bych chtěla poděkovat vedení města a jeho přístupu, týmu, který prostě se měl možnosti sestavit a ve své podstatě vést. A věřím tomu, že my všichni společně to do toho zdárného konce dovedeme a pak si oddychneme, až to skončí. Všichni už se těší, už padly nějaké datumy. 25. května se mají otevírat i kavárny, tak jsme se tady s kolegyněma říkali, to bude první, kam asi vyrazíme na nějakou terásku a dáme si kafe.